Ahoj děti, začíná nám druhý týden distanční výuky a to znamená, že nám začíná také nové písmenko P v novém dalším týdnu. Proto, jako pokaždé, když začínáme nové písmenko, přečtu vám o písmenku pohádku. Pozorně poslouchejte. Jak chtějí být Pepe a Pépé nemocní? Byli jednou dva medvědí bráškové. Větší se jmenoval Pépé a menší Pepe. Celé dny si spolu hráli a dováděli. Přišla zima, napadl sníh. Pépé a Pepe chtěli jít ven. Protože mrzlo, dala jim maminka sebou čepice. Jednu větší a druhou menší. Ne, abyste si je sundali z hlavy, říká paní Medvídková. Nastydli byste a já bych vám musela vařit čaj s medem. Jú, med, zavísknul Pépé. Med já moc rád papám. Pépé taky papá, ozval se jako ozvěna druhý medvídek. Budeme nemocní, to bude něco. Rozhodli se. A než bys řekl P, byly obě čepičky na zemi. Neposlušní medvídci je pověsili na strom. Velký nahoru a malý o něco níž. Večer přišli domů a bylo jim zle. Maminka musela zavolat pana doktora. Ten je proklepal a místo čaje s medem jim předepsal hořké a kyselé prášky. Maminka seděla u jejich postýle a hubovala. Poslouchat jste měli lépe, ty, Pépé i malý Pepe. Já se zlobím velice, kam jste dali čepice? Medvídci se mamince poctivě přiznali, však taky ještě nikdy nelhali a hned slíbili, že vždycky maminku poslechnou. Celý týden museli ležet v postýlkách. To vám byla nuda. Ještě, že jim maminka vyprávěla pohádky a zpívala písničky. Ale i tak už věděli, že být nemocný není vůbec nic příjemného. A v této pohádce vám také děti v příloze pošlu pracovní list, který si můžete vypracovat. V prvním pracovním listu pověsíte čepičky na větvičky, malé P na malou větvičku, velké P na velkou větvičku. A v druhém pracovním listu vybarvíte všechny věci, kde najdete písmenko P. Mějte se hezky!